self-improvement, motivátoři, meditace. Musíš chodit rovně, musíš zakončovat větu hluboce, aby si měl respekt a tak dále, a tak dále. Na doporučení svýho chatu tady na Twitchi jsem narazil na jistého Pavla. Pavel. Braško. Pavel. Tohle video bude trochu pro pokročilejší self-improvement týpky. Pokročilejší self-improvement týpky bych tak trošku očekával, že bude mít pokročilejší styl mluvy, ale asi ne, asi to není potřeba. Začnu tím, že v sobotu byl sraz vyšší bratrstva. <laughs> bratrstvo, bratrstvo kočičí pracky, kámo. je to taková soukromá skupina na seberozvoji, je to něco jako vylepšená verze bratrstva, pokud nevíš, je to bratrstvo, tak je to skupina na sebe seberozvoj, je to první odkaz v popisku, tady pod tím videem, připoj se tam. To se schválně podíváme, ty A zjistíš víc. Ale to je jedno, to byla taková reklamní vsuvka. Ten sraz se konal v sobotu a bylo tam mrti aktivit, u kterých jsme společně vyšli z komfortní zóny. Lepší než ženská zrada, jo, je. Vyměšovací ústroj kamaráda, nebo jak si to má představit, jo, dobře. Například, otužování ve Vltavě, nebo běh centrem Prahy, jenom v plavkách a bosy. Moment moment, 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 co kecáš? Centrem Prahy. Jak bosy? Všichni mají boty. Já to vidím. Jenom v plavkách. Jeden je bosky, jeden je bosky. A bosy. A taky tam byla naplánovaná aktivita jménem Bo Cold Approaching balení holek na ulici, vsadím se. Neboli to, že půjde za nějakou slečnou, většinou atraktivní, která se, ti, která se ti prostě líbí, kdy vystoupíš z toho komfortu a jdeš jí prostě oslovit. Až kolik z vás si někdy z bylo přes zrcadlo a střizivě si řekli, to je blbost. To většinou tady v té době nikdo nedělá. Pokud... <laughs> Protože to nechceš dostat kaserem do ksichtu. To... V pohodě. Na tohle video koukáš, tak jsi nejspíš pokročilejší jedinec na seb rozvoj. Už nějakou ano. dobu medituješ, chodíš ne. do gymu, máš nějakou lepší postavu. Nechodím do gymu, občas medituju, ale ne tak, jak si myslíte, vyhoši. A jestli mám lepší postavu, to nevím. To musí posoudit. Ostatní. Než průměrný člověk. Zlepšil si nějaký svůj mindset, otužuješ se, čteš nějaký knížky. <laughs> Jaký knížky? Ej, to mě začíná připadat trošku chábra. Trošičku. Toto by mohl být mentor Chábra. To není dobrý level. Chábr to ještě jako skazil, víš jak. Má učitel špatného žáka a učitel sám je špatný, tak to bude ještě horší. Ale už se mi kámo stalo, že jsem narazil na takový ten limit toho basic self-improvementu. Kdy už mi nějaká meditace, čtení knížek, Přijde absolutně zbytečná, absurdně banální. Prostě už jenom balím holky, pojď. Nebo nějaký otužování. Neměnilo život. Už mě to nezapšovalo. Tak to je hustý, protože já vím o tibetských nižších, kteří meditací <laughs> stráví většinu života a furt nedosáhli toho stavu, který ho by chtěli dosáhnout a ty jsi to tady zvládl za chvilku. Já si myslím, že Pavlíku, ty by se měl sebrat a jít do Tibetu a jít to tam pořádně naučit protože jako sorry. Tak jak dřív, tak jako když jsem začínal s těma aktivitama, s těma dobrýma návykama. V tu dobu, kdy jsem začínal, mi změnili život. Ale teď uh -huh. už je to kámo rutina. Teď už mi kámo další nějaká studená sprcha nezmění život. Hej, prostě proč je to všechno jak přes kopírák? Chábr je dokonalý, chábr je kurba, jak noha. Všechny by rozstřískal tohle toto, ten stejný level to už, to už je rutina, to už se mnou nic nedělá. V mysli máš jednu aktivitu, nebo víc aktivit, který se nejspíš bojíš. Který by tě posunuli úplně ze všech nejvíc. Jako třeba přijít na finančák a říct, že letos nic platit nebudu. <laughs> ano. Máš tam nějaký mentální bloky, který musíš odblokovat, aby ses v životě posunul. Aby si prostě doopravdy dělal ten rozvoj ty jsi šel úplně stejně jako nějaký 50 letý trosák, který si večer sedne k televizi, zapne si TV Nova a u toho si odevře Plzeň. Tak počkej, před chlukou jsem byl ten fyzicky víc obdařený, ten co a teď jsem trosák? Tak já nevím. Já nevím, no, hoši, vy si v tom udělejte pořádek tady s tímhle řečněním, protože uh, skáčeš, skáčeš úplně stejně jak chábr a chábr teda to je level, který jako... Nejste vy kamarádi třeba? Ten člověk je v komfortu. Vytvořil si nějakou svou rutinu. Jo takhle, jakože ty se cítíš jako ten 50 letý trosák, ta troska, protože už máš rutinu. Aha, jo, jasně, chápu. A člověk, který si vytvořil seberozvojovou rutinu, a už nějakou dobu praktikuje úplně ty stejné věci, neboli stojí na místě, tak je to úplně stejně jako ten 50-letý trosák. Nikam se neposouváte. Ha, jo, dobře. No já mám takový dobrý dojem, že naprostá většina 50 letých, aspoň trošku vysportovaných borců, by si tě stačila do kapsy a udělali si z tebe držák na klíče. Takhle zahnutý, zamotaný, tyjo. Jo? Ani jeden. Samozřejmě, kámo, máš mnohem lepší život než nějaký 50 letý trosák. Kdy... Co to je? Hej, slovník, de, de facto jako takhle, novinářský slovník by měl obsahovat tisíc slov, aby tomu rozuměl každý. Já mám pocit, že tenhle ten tejpek by těch tisíc novinářských slov brál jako silně rozvinutý slovník, který překročuje veškeré jeho meze. Toto je randál, tyjo. Když budeš meditovat, otřívat se, chodí do džimu. Ale asi chápeš tu myšlenku. <laughs> Já jsem se ztratil někde při tom ahoj. Úplně tam v těch prvních pěti vteřinách. V knížce Cesta pravého muže se píše, že by si měl vystupovat z nějakého svého okraje. Zkus to přes okraj. To možná ale ušetří trápení. Neboli, že by si měl cítit diskomfort. Strach. Měl by se prostě bát. Mně se strašně líbí tletí klučici, až jednoho krásného dne dospějou a řeknou si, aha, hej, jak já jsem byl naivní, když mě bylo ještě nás a podobně. Jo, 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 běhat v plavkách na bosu po Praze a balit holky. Je <laughs> prostě pecka. Chceš mě to říct? Strach v tvém životě bude pořád. To je pravda, to je pravda. Kdo nemá strach, je blázen. Ale jediné, co musíš udělat, je, že se naučíš dělat věci, nějaký aktivity, i skrz ten strach. Takže prostě se tomu strachu postavit, ne, to takhle naruší to říct? Že se prostě překonáš. Ten strach hm. nezmizí. Kdykoliv budeš vycházet z nějaký své komfortní zóny, nebo budeš nějakým způsobem vystupovat ze své identity. No, tak to si počkáš, budeš chodit do práce. To se ti bude stávat každý den. Každý den. Rychle okoráš. Nebo prostě budeš dělat aktivity, na které nejsi zvyklý, tak budeš cítit strach. Aha, takže vlastně já, když jsem začínal po operaci cvičit a dělal jsem aktivity, na které jsem nebyl zvyklý, to znamená cvičení, tak jsem cítil strach, jo? Já jsem spíš teda tehdy cítil frustraci, protože jsem si myslel, kdo ví, jak dobře na tom nebudu a byl jsem na tom velmi špatně. Ale furt na tom makám. Já jsem si kámo nedávno uvědomil, že mi už nějaká studená sprcha nebo meditace nezmění život. Protože už se toho nebojíš kámo, to je hrozný. Prostě proč studená sprcha? K čemu je dobrá studená sprcha? Ako jen tak mezi řečím, mě by to hrozně zajímalo. Já jsem člověk poměrně aktivní, poměrně bych řekl vytížený, ale studenou sprchu osobně nemám potřebu si dávat vlažnou. Já nemám moc rád horkou vodu, úplně jako horkou, takže já si dávám vlažný sprchy a tak dále. Ale k čemu studenou sprchu, jo? Možná... Kdyby si ji aspoň jednou dal, tak možná třeba se probere, To už je můj standard. Já musím dělat aktivity. Já už se koupu jenom v takutým dusíku, bro. Kterých se bojím. Který by mě nejvíc posunuli. No tak počkej. Uf, já, já, já. Uf, <laughs> se asi méně cenej, si zbalit holku, to by tě mohlo posunout někam do normálních kolejí jako fakt zbalit. To znamená chodit s ní, nehrát si na šeška na ulici, ale chodit s ní a mít jako regulární kojtus, ne s kamarádama. Ale zapasovat to do sebe tak, jak to pasuje. Pokud jsi samozřejmě hetero, pokud jsi homo, no offense, je to tvoje věc. Absolutně, absolutně nemám nic proti. A to pro mě je, kámo, třeba ten cold Nebo nějakým způsobem prohlubování vztahu s opačným pohlavím. Já už úplně vidím, jak s takovýmhle výrazem já budu holka s takovýmhle výrazem za mnou přijde Borec. Přišel jsem e, navázat k... plesk, plesk, vysmáhní, dobře. A to bude všechno, co se stane. Já jsem, kámo, nikdy neměl holku. Tak tomu věřím. Nikdy jsem si pořádně s nějakou holkou nepsal. Tomu taky věřím. flirtoval. Tomu taky věřím. Nikdy jsem nebo na nějaké rande. A teď jich máš stovky. Nikdy mi, kámo, žádná holka nedal pusu. Všemu věřím, kupodivu, všemu věřím. Ale teď se to změnilo a dostal se na takovej pík, že denně zvládáš kolik holek. Všichni okolo mě, kam na základce už chodili s nějakýma týpkama nebo na střední škole a já jsem byl takový ten namakaný 90 kilový podívím. Hmm. na střední, který nedokázal mluvit s opačným pohlavím. A ty nedokážeš mluvit s kamerou, ty jo. A to ještě tak s opačným pohlavím. Tohle je teď můj úkol. Teď ale nechci, aby si myslel, že meditace, otužování, gym, chození do přírody kámo je useless. Právě, že vůbec. Ale. He, to je prostě normálně chábru v brácha. To je chábru v starší brácha, jinak nevím, ty jo. Třeba pokud jsi pokud na začátku toho seberozvoje, tak tady ty věci ti změní život. Ale po čase už se to stane tvým standardem, nějakou rutinou, a ty potřebuješ dělat něco víc. He, ještě, že máme tolik dokonalých jedinců, kteří nám to umějí vysvětlit, ty jo to je pecka. Já jsem se sice zatím absolutně nic nedozvěděl, čtyři minuty vím, že sprcha, meditace, gym a chození do přírody jsou jeho rutina. To už je prostě o ničem. Teď už může jít na další level, teď už může aspirovat na na to, jestli odolá holky týdě. Odkaz na lovce, OK? Takže tady to video asi utnu. Byla to taková rychlá myšlenka. <laughs> Hej, rychlá myšlenka vypadá jinak. by si koupit krabici doutníků, vyval se u kompu a hry si na týta, to bude jednodušší. Která ti doufám pomohla, uvědomit si nějaký věci. Ale pobavil jsem se, děkuju. <laughs> <laughs> Takže já jsem kámo Pavel a to je všechno pro tohle video. Tak. <laughs> <laughs> Jsi si Pavel a tohle je všechno pro tohle video. Pavle, my ti strašně moc děkujeme. Pro boha, kde se tohle toto bere? to je normálně, to je, to je neuvěřitelný. Jako já bych řekl, že chlapci, je takhle, ono je strašně skvělý, že některý zastydlí kluky a takový ten jako seberozvoj dostane někam o kousíček dál. Jo, že se posunou, že si naučí mít právě ty návyky, tu rutinu v životě, ale aby si myslel, že s tím, s letím přístupem a s tím letím stylem v životě získá něco víc, než jen ten pozitivní přístup, tak to je optimismus, jo. Jako osobně, jak jakmile přijde práce, jsem zvědavý, jak rychle zapadne mezi ty, jak on to řek, mezi ty trosáky v tu chvilku, kdy začne chodit do práce. Chci to vidět u naprosté většiny z těchto těch rádoby motivačních kanálů. Jak dlouho jim vydrží, v rámci pracovního nasazení a potom rodiny a všeho nebejt trosákem. To mě fakt zajímalo. Protože znám velmi málo borců, kteří se drží toho, že jsou ve vztahu, jsou ženatí, mají děti, cvičí, makají na sobě a víš co? Dělají to pro svůj dobrý pocit. Neřekl bych, že to dělají pro svůj seberozvoj. Ostatně, já bych takovýmhle klučíkovi doporučil, když jedeš sprchy, jedeš meditaci, jedeš Jim, jedeš objímání stromů v lese. Zkus třeba dělat nějaký sport. Nebo... Já nevím, nějaký další koničky. Proč je pro tebe další level půjdu balit holky? To je prostě... Tady asi není, není způsob, jak uh, být seriózní u tohohle. To, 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 není, ty. Není, ale slibuju. Hele, Tady, já mu tam šoupnu lajček, nazdílím to video do chatu, samozřejmě hodím vám ho dolů do popisku videa. Ale slibuju, že tady na Pavla se ještě podíváme. Tohle to jsou všechno motivační experti, kteří uh, hele, mají tisíc odběratelů, 1200 odběratelů a podobně. Jako a je fajn, že parta kluků dělá něco jiného, než že by chlastali za barákem a střídali se o jedno cigáro a ještě se tomu brutálně smáli, jo? Takže jako na jedné straně super, na jedné straně dobrý, ale zrovna pro někoho, kde je pořád panic. Vykládat něco o seberozvoji, o no, v už jako překročených všech možných hranicích a mezích a přitom nedokázat zaujmout publikum na YouTube na no tož tak potom chtít zaujmout lidi v reále. To je randál. Určitě se na něho ještě podíváme. Vy na YouTube budete odbírat, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, vy na Twitchi, mi napište do četu, co si o něčem takovým myslíte. Já budu fakt říkat, pořád je to lepší, než kdyby seděli za barákem a chlastali a hulili to jedno cigo, po kterým, který se budou všichni smát. Jo? Takže join jako chápeme se. Já se snažím být na, na zeleném dolaru. Fud je to lepší, než opravdu jako extrémní mrhání časem. Ale chtělo by to koničky, chtělo by to sporty, chtělo by to nebejt jenom vyšlehaný e, nějakou kultovní ideologií, která je vlastně úplně o ničem. Životním úspěchům zdár a palec dolů životním kolapsům bych ti životní kolapsy tě poučí nejvíc, víc než ty úspěchy. Já se s váma loučím. A kdyby náhodou ještě něco, kdybyste měli pocit, že máte pár kaček navíc, čekněte mi kofi. Budu za to obrovský moc rád. Mějte se krásně, buďte v pohodě. Čus. Čus, čus, čus. Jo, no.